Krojový průvod, předání hodového práva nebo taneční sóla. Takové jsou typické zvyky podlužáckých hodů, které dodržují také ve Valticích. Hody zde pořádá Valtická korovaná společnost ve spolupráci s městem. Pane starostu, jaké jsou vaše povinnosti v rámci hodů? No ještě před začátkem hodu dohlížím na jejich přípravu, to znamená městská policie dohlíží na správné dovezení máje, na zvedání máje, na vůbec přípravu stánku, pódie a tak dále. No ale v tom samotném hodovním dnu předávám hodové právo, což se před chvilkou stalo. To znamená, že chase předávám takzvaně symbolicky právo vlády nad městem po dobu hodů. No a při té příležitosti povoluji pořádání krojované zábavy a krojovaného průvodu městem. Jak už jste zmínil, hody organizuje zejména Mladá krojovaná chasa. Jak jste spokojen s její činností? No, jsem s ní spokojen velice, protože dneska jste měli možnost vidět, že je tady 16 párů, což ne každá obec, každá dědina se tímto může pochlubit, takže jsem rád, že ve Valticích krojovaná společnost žije, že se rozvíjí a že to mladé táhne a že jsou schopni takto zorganizovat takovouto folklorní akci, která opravdu přitáhne hodně turistů, ale především i místních. Poté, co chasa dostane od starosty hodovní právo, pokračuje průvodem na náměstí, kde folklorní veselice pokračuje, a to pod hudební taktovkou dechové hudby Ištvánci. V sobotu chodíme od rána od 7:30 na zvaní, kluci dojdou starýma z náměstí průvodem pro mě, pro prvního stárka, zaspívají verbuňk, zaverbují, občerstvují se a vycházíme na zvaní. Chodíme zhruba do 12:30 po celých Valticích, tak jak to stihneme, pak jde muzika na oběd, pak máme sraz vlastně ve dvě hodiny nahoře u obchodu. A jdeme ke starostovi pro hodové právo, aby jsme mohli začít pořádat jak kdyby hody, hodovou zábavu. Pak vlastně pokračujeme průvodem sem dolů a tady pokračuje odpolední zábava a večerní. Ta zhruba trvá do 2 hodin do rána. Starci se volí na svatého Štěpána 26. To se sejde celá chasa, jakože kluci, a zvolí se nový stárek. Příprava na hody funguje tak, že týden předtím v pátek se kácí všechny malé majky, a ty se ještě ten den postaví a ve čtvrtek před hodama, už týden potom po malých májkách, se jde do lesa, pokácí se velká mája, která se ještě ten den převeze sem na náměstí, tady se oškrabá, poskládá a potom v pátek se postaví. A i v samotný pátek se nachystá tady celé přízemí, zázemí, stánky, pódium, všechno se nachystá v pátek. Už přes 20 let se Valtické hody inspirují podlužáckými zvyky. Valtická krojovaná společnost se stará o to, aby jejich provedení bylo co nejpovedenější. Valtická krojovaná společnost má asi 4 frakce, Mladou chasu, Výběr z bobulí ženský sbor, Valtické mužáky jako pěvecký sbor a potom lidi, kteří si říkají A+, kteří už nejsou ani do červeného kroje a nechtějí třeba ani už do toho mužáckého a podobně. Takže tyto 4 frakce samozřejmě, ale nejde zkrátka se organizovat hody jenom v rámci Valtické krojované společnosti. A jak se objevilo na facebookových stránkách nebo na stránkách webových Valtické krojovky, jsme rádi, že ne za námi, ale vedle nás při těchto akcích stojí naši partneři, naši kamarádi, kteří nám pomáhají. Ve Valticích dneska máme 21. hody, které se opakují už v režii v podstatě podluží, jak kdyby, a snažíme se opravdu veškeré náležitosti od předávání práva u starosty, které jste zřejmě viděli, až po vyzývání stárek, klučičí hoše, verbuňky. Opravdu se snažíme všechno držet. Samozřejmě tím, jak se folklor vyvíjí,
a tím, že se vátice k podloží přimkly, tak jisté odlišnosti každý tady může najít, ale nemyslím si, že by to bylo až nějak extra na škodu. Na podloží všude by se hody měly konat právě na svátek, na svátost zasvěcení místního kostela. A protože Valtický kostel je zasvěcený na bezvětí Panny Marie, svátek byl ve středu, takže případný volný víkend je tento, tak právě tento víkend máme hody.